Dobrý den, vítám vás v rekreačním zařízení Zbrojovák, které se nachází v chráněné oblasti, nedaleko obce Suchá Los. Pojďme se podívat. Zastavěná plocha je 1224 metrů čtverečních a volná plocha je 5694 metrů čtverečních. Areál má vlastní čističku i zdroj vody. Elektřina je rozvedena mezi jednotlivými objekty a na hranici pozemku je trafostanice. A propo, kolik myslíte, že je k prodeji pozemků, které se nacházejí v chráněných krajinných oblastech? A pokud vás toto video zaujalo, neváhejte mě kontaktovat. Přeji krásný den.